MBTech Bohemia je firma, která se zabývá inženýrskou a konzultační činností v oblasti automobilového průmyslu, leteckého průmyslu a železniční dopravy. Dnešek jedním otevřených dveří naší společnosti, který nazýváme Engineering Day. Je to určeno opravdu pro širokou veřejnost, pochopitelně největší počet návštěvníků přichází studenti, absolventi čerství, ale všiml jsem si během dneška, že opravdu hodně lidí, co jsem zde potkal, bylo určitě už lidé z praxe, to znamená s nějakými zkušenostmi pracovními a samozřejmě o takové stojíme úplně nejvíc. Dnes máme otevřeny pobočky v Praze a v Plzni. V Plzni se nalézá technologické centrum, kde zpracováváme projekty z oblasti stavby prototypů a modelů, různých přípravků a výrobních linek nebo prototypových nástrojů. Na druhé pobočce v Plzni a zde v Praze se pak nalézají jednotlivé inženýrské týmy, které s našimi zákazníky zpracovávají dané vývojové projekty. Například v oblasti vývoje celého automobilu se jedná o projekty z oblasti podvozků, motorů, stavby karosérií, interiéru, exteriéru, veškeré elektriky a elektroniky, nebo například spolupráce na různých výpočtech a simulacích.